Dneska by měl Karel Kryl 80 let. Já jsem si před 12 lety koupil tuhletu knížku Zem je lhostejnosti, která je jakýmsi souborem jeho politických neveršovaných souborů. A musím říct, že když jsem si tuhle knížku koupil, tak jsem ji vůbec nechápal. Ale čím starší jsem, tak tím ji chápu víc a víc. A schválně by mě zajímal váš názor. Co si myslíte, že by tento pán dělal, kdyby dnes žil a měl by třeba YouTubeový kanál, na který by přidával pořádné náklady na situaci, kterou vidí kolem sebe, což je to, což mu vždycky bravurně šlo. Myslíte si, že by byl schopen svobodně tvořit? A nebo by musel třeba vystupovat na Ramblu, protože by na YouTube, na Facebook nebo na Instagram dostal ban za něco, co si myslí. Co si myslíte vy? A doporučuji si koupit tuhle tu knížku. Jak stárnete, tak se stává lepší a lepší.